Hola, hello, hola. Spuse Aspa UN Czech Republic. Yes. Takže tečka. Kdybyste narazili na fake účet, tak mi napište, nebo dejte to na stories, já se na to kouknu a budu psát, že to je fake. Jo, a někde se najdu i sám, že to je fake. A když tam budou nějaké fotky, které nevím, na Instagramu a na TikToku a všude možné bylo, tak ti chci říct, tak oni mě skenují galerii. A kdybyste nevěděli co a jak, tak mi napište. A já ten fake nahlásím a napíšu, že to je fake, protože fake účty. Celý fake na Instagramu, na TikToku, všude možně. Tak mi napište. Třeba na Facebooku, na Instagramu tady, nebo tady na YouTube. Já se na to kouknu, napíšu, co to je. Ale nějaký účty, ne fake účty, ale fake účty, když se dívá na mě, tak napíšu, že je fake, na mě vytvořila účet, oni se můžou i odhalit. Ale chci vás říct, že když si na mě uděláte fake účet, tak nedělejte, protože vás můžu nahlásit. Já jsem klidu, když na mě udělám to fanouček, klid, jo. Ale ne, že mi tam jako budete skenovat fotky. Třeba kudnu. Ale kdyby jsem plánovala nějaké nové účty, jako už dobrý, tak vás jsem dal merch a tak dále. A to bude jo, ale kdyby jsem to měl nový účet, tak vás tady dám na stories, ne na Instagramu, na YouTube, na to, že jsem mám nový účet, že tam sledovat. A ne jako, že nemůžete vytvořit fake účet, když mám merch. What the hell? Kdo by to udělal? Já. Nebo nějaký scam, nebo nějaký podvod, třeba na Kindlu, nebo všude možný. No. Takže by to byla nějaká skupina Nikolás, David, Ovčil, tak to nejsem já. Kdyby tam psal nějaký na mě, tak by se to nahlásil na to, na policii, ale to právě nemůžu na fake účty, že jo, ty na to. Tak, chci pozdravit mamšku a to je všechno asi. A bye! Nebo teda hello a hola. Tady je Kuba.